Čus, já jsem zpět s novým videem a jsme opět v Bike Parku Kopřivná, kde samozřejmě budeme pokračovat se stavbou nový jumpliny, s kterou jsme začali v minulém videu, takže dneska je to druhá epizoda a dneska toho máme opravdu spoustu v plánu. V tomhle videu uvidíte první testování toho, co jsme tady postavili. Potom samozřejmě bych vám chtěl ukázat, jaký progres jsme tady byli schopni udělat, protože je toho tady spousta novýho. A měli bychom v tomhle videu snad stavět i úplně největší skok, ale nebudeme předbíhat, pojďte se podívat. Oh man, Jakob Wenzel! Tak jo, projdeme si teďka vlastně všechno, co jsme tady zatím postavili. Na začátku nám ještě chybí postavit malou startovací rampu, ale to, na to se budeme muset vrhnout ještě později. Jako úplně první věc je tahle dvojboule, která je lehce taková do zatáčky a ta nás vlastně navede na první skok, který je takový lehký step down. První ty dva skoky jsou takový na rozehřátí, takže pojďme se na ně podívat. Takže první skok za mnou je vlastně takový lehký step down. Nakonec ten odraz je vysoký zhruba nějakých 170 cm a ten skok má na dílku nějakých 5,5 zhruba. Takže tohle je takový první skok, který by vás měl naladit vlastně na celou tu lineu a vlastně připravit tou rychlostí. Druhý skok, který je vlastně za tou mírnou pravou zatáčkou, je už první opravdu takový trikovací, ten už má pořádný odraz. Myslím si, že je někde kolem 2,30, 2,40 na výšku. Na dílku je lehce přes 6 metrů a myslím si, že to vypadá naprosto perfektně mezi těma stromama, kdy to je opravdu, opravdu pěkně to vypadá. Musíme ještě dodělat ty záda, trošku to rozšejpovat, ale jinak ten skok už je připravený na ježdění, na testování, na který půjdeme hnedka za chvíli. Za dopadem toho druhého skoku budeme mít teďka zatáčku, která vede mírně doleva. A tahle další překážka si myslím, že bude první taková opravdu zajímavá. Je to vlastně step down, který má lehce natočený odraz, takže je to něco mezi shark finem a step downem. A tady na tom místě vlastně ta lajna dostane větší rychlost, tady by se to mělo víc rozjíždět a odsaď už by to mělo být opravdu trošku větší, než byly ty první dva skoky. Tady teďka musíme úplně doladit tenhle ten step down, takže je potřeba to teďka vyzkoušet, takže já se půjdu oblíc a budeme zkusit pojezdit ty první věci. Ale tenhle ten step down by měl ve výsledku mít někde kolem 7 až 8 metrů, takže tady opravdu je to místo, kde začneme sbírat tu rychlost a potom už se to bude jenom zrychlovat a zvětšovat. Ale konečně přišel ten čas, kdy to budeme moc poprvé vyzkoušet. Máme teda tady ten začátek, ty dvě boule, první ten step down, zatím skok a třetí takový ten shark fin step down, u kterého nemáme ještě úplně dodělaný dopad, takže teďka je přesně ten správný moment to vyzkoušet, zjistit, jestli to všechno dobře funguje a vlastně potom bychom případně ještě měli možnost posunout nějak ten dopad, takže jdem na to. Okay. O. Konečně po té vší práci si teda můžu dát aspoň pár jíst, takže určitě toho využiju a projedu si to ještě párkrát, protože fakt ten začátek zvlášť, ten první, druhý skok, to vyšlo, myslím si, že fakt líp, než jsem mohl doufat. Je to fakt přesně tak, jak jsem si to představoval, takže pojďme dát ještě nějakou jízdu. Funguje to, zvlášť ten začátek, úplně přesně tak, jak jsem si představoval.
v podstatě na tom začátku to bude úplně pomalinký spuštění do toho začátku a ten první, druhý skok prostě fungují bez brždění, bez šlapání. Takže to je úplně skvělý a bude to podle mě perfektní takový otevírák té liney, kdy to bude takový opravdu na pohodu. Tenhle ten třetí, ten step down do toho lehkého shark finu, tak ten bude muset malinko protáhnout, ale to byl přesně ten důvod, proč jsme to teďka testovali, dokud to vlastně nemáme hotový, takže to není nějaký časový zásek potom, kdybychom to měli už ve finiši, tak by to bylo mnohem horší. Takže mám z toho radost a myslím, že zatím, co tady máme, je skvělý a že se to fakt daří, takže jdeme dál makat. Takhle teda vypadá jedna várka z demperu a tady v tomhle tom místě by teda měl stát nakonec vlastně asi si myslím ten největší skok té celé liney. To znamená, pokud tady budeme chtít mít dopad, který bude takovejhle, tak těhle z těch várek ještě bude spousta, ale doufám, že někdy v průběhu zítřka bychom tady mohli snad mít už na hrubo aspoň postavený ten největší skok. Konečně máme pořádný lopaty. Naši povačku jedině červená. A tak za dnešní den se nám podařilo v podstatě dočista připravit celou jednu překážku. Teda vlastně na začátku jsem si představoval, že to bude takový shark fin, ale trošku tady bojujeme s tím místem, aby se nám tady vešel vlastně ten velký skok, který bude potom následovat. Takže nakonec jsme z toho udělali vlastně takovou bouli s možností takového jakoby shark finu, takže tady bude vlastně navíc takový odraz, který bude zároveň sloužit vlastně jako taková zábrana, aby člověk nevlítnul do toho údolí tadyhle dolů, protože tady je prostě fakt velká vejška, tak i tak jako vizuálně to od toho pěkně oddělí a je to fakt leštěnka tady s Kubou a se Snipíkem jsme to tady připravili, vypadá to fakt parádně, takže tohle to potom budeme taky muset vyzkoušet. No a ráno nám přijel první demper vlastně na ten největší skok a Aleš už to tam připravuje, takže tam už taky proběh nějaký progres a to bude v podstatě asi program hlavně zítřejšího dne. Právě teďka jsme teda dokončili tu velkou bouli vlastně za tím step downem s tím výskokem, která asi není z těch věcí, kterou bychom myslím za každou cenu museli úplně testovat, ale samozřejmě když můžu, tak toho rád využiju a trochu se jí tady svezu, protože na to kolo se samozřejmě v rámci té výstavby člověk úplně moc nedostane. Ale druhý důvod je samozřejmě to, že za tou boulí by měl být asi snad úplně největší skok celý té liney. Takže bych chtěl mít jistotu, že to na to dobře vede a že budu mít nějakou představu o tom, jakou rychlost vlastně z toho budeme mít. A tak to pojďme vyzkoušet. Bude muset být velký skok. Tady fakt jdeš kudlu, takže na tohle jsem hodně zvědavý teda. A ta boule a tohle to funguje superově, vzal jsem to dokonce myslím i lehce přes ten odrázek. Myslím, že to vypadá fakt dobře. Ale
Hele, já jsem minule v tom videu byl jako takový solista, ale samozřejmě tady velká parta lidí, kteří se na té celé stavbě podílej. A úplně ten nejdůležitější, nejhlavnější je Aleš Hanzl. Takže hele, ty bys nám mohl říct něco vlastně k tomu, jak to tady vzniklo, protože ty jsi tu lajnu tady tak vlastně vysnil, ne? No, vysnil. Ty, už to budou pomalu 3 roky, co to nějak plánuju. Už jsme měli nějaký pokusy na louce, ale jsme vyhodnotili, že tam to nebylo dobrý. A je tady taková stará lajna, kterou jsme mohli zrušit. A lesy nám povolili, že to můžeme celý zvětšit a udělat z toho pořádnou lajnu a vedení bylo za. Tak jsme se do toho konečně pustili a věřím, že to bude hustý. Jak jsem říkal, kromě Aleše je tady docela velká parta lidí, kteří se na té stavbě podílejí a myslím si, že by bylo fér vám všechny ty nejdůležitější představit, takže pojďme se podívat, kdo tady je v tom stavitelském týmu. Na ten finální shaping je tady Kuba, na ty úpravy na konci je tady nejlepší sniper, nejobratnější řidič demperu, který nám dováží vlastně všechnu hlínu, tak o to se stará Kolda a samozřejmě hlavní šéf a dozor je tady Cody. No, ne asi. No tak super. Chtěli jsme takhle na závěr videa vlastně, aby to pojezdil ještě někdo jiný, abyste viděli, že je to opravdu přívětivý a že to bude, doufám, pro docela širokou skupinu lidí a Aleš to dal takhle z první úplně na pohodu. Takže blížíme se ke konci dnešního videa. Trochu jsem doufal, že na ten největší skok, že z něj stihneme trochu víc, ale to si budeme muset nechat schovat na příště. I tak si myslím, že v dnešním videu proběhnul docela velký progres. Máme to ozkoušený, všechno, co jsme postavili, funguje, takže z toho mám velkou radost. Tady v tom místě teda budeme pokračovat příště. Tady za mnou už máme připravenou i další klopenku, která potom bude směřovat do druhé půlky trailu a věřím, že tohle by měla být ta náplň dalšího videa. Takže velký skok a pokračování do druhé půlky trailu. Já doufám, že vás to bavilo. To už bude úplně všechno a příště se zase vidíme tady v bikeparku na Kopřivní. Mějte se pěkně. Čus!